A zdravím vás lidi, vítejte u mé nové epizody, mé jméno je Mitch a dneska to je speciální epizoda, bude krátká, jelikož bych vám všem chtěl poděkovat za support, který se mi dávali a že se mi podařilo překročit 100 odběratelů. A tohle, i když to číslo se nemusí zdát velké, pro mě je velké a rozhodně budu pokračovat natáčení videí, jelikož mě to baví a jelikož můžu pomáhat vám. Druhá věc, kterou jsem se chtěl dostat, je moje speciální epizoda, jenž vydám hned po téhle. A to bude Lost in Wilds, pokračování na moju interaktivní sérii, což byla moje úplně první interaktivní adventura a vlastně úplně první video, které jsem kdy vydal na mém channelu. Takže rozhodně doporučuji to slednout a když tak to dohrát, nemá to sice nejlepší kvalitu, ale víte co, to doufám se dá pochopit. A je to vlastně můj první pokus o vytvoření mačenimi, je vytvořená ve hře přímo, nejsou použité žádné programy k tomu, takže jako staré, dobré mačenimi. A i když prvních pár minut může být možná aklimatických trochu, tak ty další se mnohem zlepší. A je to hodně zložené příběhově, jelikož tohle je kanál o příběhu. A možná vám to ani nebude dávat ze začátku smysl, ale to ani nemá, jelikož je to z pohledu určitých charakterů, jenž prožívají nějaký příběh a vy se musíte poskládat dohromady. Tohle bude větší série, kterou tady plánuju točit, postupně se samozřejmě zlepšovat a zlepšovat, takže uvidíme, jak to dopadne. A poslední věc, co bych chtěl zmínit, je, že dneska taktéž vyjde nová epizoda z Lore, jako vždycky musí být každé dva dny, anebo každý den nová epizoda, a to bude o Uhtred the Lightbringer. Mocný paladin a zakladatel řádu stříbrné ruky. Takže se rozhodně máte na to těšit a uvidíme se příště. Takže zatím.